25, Liáš Škoda, tým 180, rok výroby 1979 a je to 4x4. Marian Klič, aspoň má třeba za trup. No, je to trošku slabý, ale dejme tomu, uznáme to. Takže Marian Klič se svojí Škodou Liáš 180. Tohle tady máme dál. Nikdo se nám zatím ještě nenajel, tak uvidíme, co nás překvapí dál. Dáme tomu ještě chvilku čas. Ještě to asi stále laděj, chlapci. Tak uvidíme. Zatím ještě můžeme si tady prohlídnout startovní číslo 1 Marian Klič. 29. Je to Jaroslav Hnát, Radiměř, GCB Faster, 3230, je to 4x4, rok výroby 2011. Zakoupí se chystá startovní číslo 24. Fast track máme, můžeme pokojem, představen. To traktor, hvězdným nebem, děkujeme. Číslo 24, Jan Dostál, Dubřík u Nového Města na Moravě. Víc tady ho tom stojí, nevím, 4x4. Ještě tady máme nějakou poznámku. Kloubové řízení, hydraulická ruka, váha 4,5 tuny, nápravy z V3S. Děkujeme. 24, děkujeme. Stroj číslo 5, nebo startovní číslo 5, Marcel Blažek, Brněnec, značka Sergej, nápravy taky V3S, motor, snad to přečtu dobře, kola, vanitu, motor, centrála, je to tak, říkám to dobře? Takže jo, Marcel Blažek, startovní číslo 5. Tady říkáme, že se nám ukáže číslo. Je to číslo 6, startovní číslo 6, Zdeněk Hruška, Ráječko, je to tak, značka Zetor, tým 8111, rok výroby 1988, pohon 4x2. Děkujeme, Zdeněk Hruška, startovní číslo 6. Startovní číslo 30, Tomáš Pospíšik, je to tak, město Radiměř, Praga, V3S, rok výroby 1973, pohon 6x6, je to jeho splněný dětský sen a je to velký dříč, takže startovní číslo 30, děkujeme. Tak máme tady sedmičku, startovní číslo 7, Tomáš Puč, Březova nad Svitavou, značka Zetor, poznámka Major, 4x2 pohon, rok výroby 1964 a je tady jenom poznámce dědictví po dědečkovi, je to prostě srdcovka, využívána na práce na poli lese. Takže startovní číslo 7, děkujeme. Tak startovní číslo 8, je to tak? Je to osmička, Dr. Elmer, Skornic, Zetor Krystal, je to 160, jak můžete vidět, rok výroby 1978, startovní číslo 8. Tak počkáme, až se to tady trošku prostřídá.
protože zdaleka to ještě není vše, co nás tady čeká. Startovní číslo 9, Richard Šťastný, místo Výsky Zetor, 67, rok výroby 1977, pohon 4x2, takže startovní číslo 9, Richard Šťastný. Děkujeme. Startovní číslo 10, Vojtěch Radoš, Zetor Krystal, taky 161, rok výroby 1990, pohon 4x4, takže děkujeme, startovní číslo 10, Vojtěch Radoš. Děkujeme. Aleš Sedláček, místo také Výsky, značka Zetor, Krystal, 120, rok výroby 1977. Zajímavost, traktor sloužil na Mendelově univerzitě v Brně, měl modrý lak původně. Takže děkujeme, startovní číslo 11. Startovní číslo 34. Vladislav Cíhovský, místo Janusky, je to Zetor 25, rok výroby 1956, pohon 4x2 a říkají mu Ťapík. Takže děkujeme Ťapíkovi a startovní číslo 34. Startovní číslo 13, Dalibor Ješ, Řezová nad Svitavou, Zetor, Super 50, rok výroby 1960, pohon 4x2, startovní číslo 13, děkujeme, Dalibor Ješ. Tak najíždí nás startovní číslo 16, Leo Čaturčan, přijel ze sloupu se značkou Zetor, 77, rok výroby 91, a je to pohon 4x4, a je to startovní číslo 16, Leo Čaturčan. Děkujeme. Startovní číslo 17, Filip Šebek, Ostrovku 20, českým Zetorem 63, rok výroby 1993, pohon 4x4 a startovní číslo 17. Děkujeme. Startovní číslo 34, Vladislav Cíhovský, Jakovský, českým Zetorem. No, kolik je číslo? Aha, pardon, mě to tady kolega takhle podává, takže 33. 36, dobře, tak pardon, já to říkám, že jsem si to neseděl ten Zetor, tak se omlouváme. Startovní číslo 36, Červíka Ondřej, Řezová nad Svitavou, značka stroje Prostějov Agrostroj, Cabrio Excellence, rok výroby 2018. Děkujeme a omlouváme se za překlep. Díky moc. Takže startovní číslo 35, Marian Weiss, Lavičné se svou VS35, typ S1, rok výroby 1979 a poznámce má, že je to 6x6. Takže startovní číslo 35. Děkujeme. Je to, já
tam nevidím, startovní číslo. Ano, startovní číslo 3. Květoš Klíč, Bačov 15. A je to Škoda Typ MTSP 27 Agro. A je to startovní číslo 3. Květoš Klíč, děkujeme. Startovní číslo 2 a pak budeme muset trošku vyklidit pole, už se nám to tady stosuje. Takže startovní číslo 2, Květoslav Klíč, Agro Bačov, místo Bačov u Boskovic se svojí IFou typ L60. Takže startovní číslo 2, Květoslav Klíč, děkujeme. Tak, budeme tady muset zase trošku vyklidit, už se nám to tady stosuje. Jo, tak ještě tady představíme startovní číslo 31, trošku se nám to tady zamítalo. Je to Milan Řezník, Škudlov, značka Praga TV3. TV3S, rok výroby 1985 a zajímavost ke stroji Fekal, značka Vaše hovna, naše radost. Takže děkujeme. Startovní číslo 31. Jaké číslo máme? 15. Tak, dejte nám vteřinku, máme to tady. Startovní číslo 15. Tak, Komárek Dominik, Komárek Denis, Hradec Králové. Na podvalu, snad to čtu dobře. Samotvorba asi, mělo by to tak být, typ Peklostrož, rok výroby 2018, motor Honda 6,5 HP, převodovka Škoda 1000 a MB, snad jsem to řekl dobře, chlapci, já to po vás občas moc nepřečtu, ale je to startovní číslo 15 a budeme tomu říkat Peklostroj, tak jak to tady kluci napsali. Díky moc. Startovní číslo 16. Leoš Turčan ze Sloupu, značka Zetor, 577, rok výroby 91. Ne, tohle nám nesedí. Už se dá nějaký jiný papír, protože tohle je 160. Můžeme poprosit po číslo 10. To tam občas není vidět. Tak kolik? 18, dobře. Jaroslav Avšíček, startovní číslo 18. Hanácká zemědělská společnost Jevíčko, Zetor, Krystal, 160, rok výroby 77 a je to startovní číslo 18. Děkujeme. Startovní číslo 21. Jaroslav Miller, Lazino, značka Zetor, typ 40, rok výroby 1966, pohon 4x2 a zajímavostech domácí rekonstrukce po práci.
Děkujeme, startovní číslo 21, Miroslav Miller. Startovní číslo 19, Románek doskočil, taky Lazinov, značka Zetor, je to 25, rok výroby 1959, pohon 4x2, domácí rekonstrukce v garáži. A jak můžete vidět, ta rekonstrukce je naprosto úžasná. Takže děkujeme, startovní číslo 19, Románek doskočil. Koukám, že budeme to předávat z generace na generaci, ty stejný úbory, všichni červený. Tak hlavně opatrně, pomalinku, nikam nespěcháme. Tak najíždí nám startovní číslo 20, taky Roman doskočil, taky místo Lazinov, Zetor, taky 25, rok výroby 1970. Zajímavostek domácí rekonstrukce z domácího hnízda Lazinov. Děkujeme, startovní číslo 20, Roman doskočil. Maximální točivý moment, 950 Nm, spotřeba po silnici krásných 18 litrů a polní práce krásných 25 litrů, takže kdo toho doma má, potřebuje benzínku, protože tohle asi uživit není sranda. Tak děkujeme startovnímu číslu 22. Najíždí nám startovní číslo 4, Marian Klič, pamětnice 25, Zetor, Krystal, typ 80, rok výroby 1979. Děkujeme startovnímu číslu 4. Startovní číslo 25, tak musím vám představovat. Máme pár zátěže, je to proslulá značka John Deere, typ 57, rok výroby 2007. Poznámka, světla jsou základ, máme to v rodině. Takže děkujeme, startovní číslo 25. A za ním už najíždí starší brácha. Startovní číslo 27. Jakub Bayer z Banín se značkou John Deere, typ 7R, rok výroby 2021, pohon 4x4. Děkujeme startovnímu číslu 27. Tak za ním další krásná značka, startovní číslo 26, taky Jan Bayer z Banín, Massey Ferguson, typ 77 26S, rok výroby 2019, pohon 4x4. Děkujeme, startovní číslo 26. Tak za ním další bratel, červený, startovní číslo 28, Eliáš Hubek, taky značka Ferguson, typ 87 32S, rok výroby 2018 a pohon 4x4. Děkujeme, startovní číslo 28. A toto za ním najíždí startovní číslo 12. To je takový hodně velký předchůdce. Martin Kalas z Jedlové. A je tady značka Sodům dál. A je to typ Golf. Pohon 4x4, dobře, bude tomu věřit. A rok výroby 2025. Takže taky úžasná značka Sodům dál. Ale vždycky se něco najde. Děkujeme, startovní číslo 12. Tak uvidíme, vyklidíme tady zase trošku pole, aby jsme se mohli zase zádu seřadit a mohli jste si to samozřejmě vyfotit, natočit. Jsou tady velice krásné kousky, pro mě je teda velká srdcovka tady ty 25, protože jsem na to taky vyrůstal.
Thank you.